Já tam dám. No, hurá. Ať to máte nabývat, nabývat. Ti dám hurá. Já si tu baterku vyndám, chceš? Ne, já si vyndám sama. A proč? Já si jim umím, já to nemusím. A kdo tě ho koupil? Já teď teda to zkusím. Takže... Máš dobrý, my to máme na baterku. Klári, počkej, dívej se na mě. Na baterku je to lepší. Klári, zůstaň. Na baterku je to lepší. Klári, zůstaň. Zůstaň. Já? No ty? Jo, teď to tady je. Pojď se podívat. Pojď sem, Honzo. Hele. Ale teď mi to jde, ten terčík, nejsem. Přesně podle toho terčíku, vidíš? Tam, kde jsi byl. A přesně. Jo, tam, kde jsi byl. Jo. No, a už to pracuje, podívej se, vidíš? A už ti to jo. složí ty tři dohromady. A teď vidíš vlastně to, co to to je dobrý. No, to je paráda. A to je hlavně, když potřebuješ třeba hory, ale nebo tak. Jo. A to je. Zkusí to sválně. A uvidíš. Jen zkus nás nějaké vymyslet. A máš tam ten terč taky stejný, nebo to tam nemáš? To má to dvojitý.